Zdraví a až tam těch dalších 50. Vy jste normální všetci, co mu to přejete? Co já chudera? To je jenom tak na to. Karle, taky. Tak jo. Všechno nejlepší, hodně zdraví a teď bys neviděl na sobě, tak bys si vypustil, že dovolí hodně věcí. Slepeckou takovou, že to dorazím. Ne, to jako, a že už to tady můžeš rovnat bez Rovna, Dneska nejíš tak jak někdy. Já nevím, jestli přát ti dalších 50 let. No ne, to je moc, to bych tady Přiměřeně ti popřeju teda a hodně štěstí. dík. Miláčku, no rozbal to. Vidíš to, no. Mám nakak, ne? Místo kravaty Ne, tak to je super. lepší toto. Hezky ty budeš borec. Čím se to přibližuje tím? Jo, no, já právě Tady nevím, uvidíš co mám takové tím držet, přibližovadlo? ještě to jsem tě. Tímto, tady je takové přibliž. Už to vidíš? Karle, já ti přeju všechno nejlepší, hodně zdraví do toho dalšího. Já nevím, že všichni chceli tady na stůl. Já se doživu, za tímto se udržuju vlastně, že? No, čím? Tím pivem? Už tady tím všechny, co mám. Tak to položený odcházení. Teď mi tobě, lidi. My jsme Karle vypřáli vlastně. No, však to. No, tak no, ano. Františku. To mě volá. Někdo vzadu, ale To je naša maminka. To volá Káju, ne? děkuju. No maléka, já tady není. Co jdeme? Běžte se mnou sadit. Někde, kde to počkej, já to musím tady někde. Já nejsem dost vidím. Ahoj! Čau, Vojtišku. To volí ostrovy, láme se to zdar. Já jsem... Děcka, stromy hodolný, tak si to vem, já už tím, a hlavně pryč ze slova. Konec, děcko. Teď si můžeme už líbat. Ahoj. Už není den. Jaké fronta, ale máte se, že máte paní tady. David spadne, pane. Tady budou nás tady tam, že se bude chodit. Já už si tam nechce nechodit. Bez to pověsím tady. Jo, to pověz, zase. Kolego, pak je trochu veselé. Já nechci zavazit právě, počkej, jo. Já nechci jako vy. Tak už trefíš příště? Ano, Ludinku, ano, pana žerka. Pán už má zase problém si oplakovat skrinky. Takže ještě musíš dát nějaký kýbl. Malé? Kýbl s vodou, ne? Ještě tam hodosví. Bude možná lepší. A ten malé kýbl je kde? Já nevím. Kde je, pane? Bracha, vytočím to. No, já dopiju pivo a jdem. Ne, no tak tu jako... Děcka, běžte se postavit. Zasněj se. Celou dobu. Mírek, No, oni hrajou... Počkej, Milá nepřijde teda, nebo co? Ne, dneska ta jejich kapela má první Všechno obsazili, dobrý. Tady, pojď. Pana Žerko, můžu? Krásy,
A já bych si ho schrapal, vole. Co se to? Se ho bojí nebo co? Kuda, co máš? Tady si kuda ty stoupil. Tam je miliony. Co ne? Který se to přibližuje. Tady plyn. Nový futrál, přátelé. Ale tak si jen do postele, co se tady stojíš? Když se do postele. Já bych tam vrazil tu bradu vole do ní. Mám si to. To stačí, když tě to tak už jenom dala. Konec. Karle, ty... Denně. Na snídaní, na oběd, na večer. Zůstat to samo. No. A na cíl. Že? Papriky. Že může ukurt papriky. Máš nábyt navřený, ten Plněný seklad. No? Ale Marek, já tě musím přepadnout. Já se tě ještě nepozdravím, jo? Ještě se tě nepozdravím. On mě ještě nepolíbí. Já jsem políbená doteď. Já jsem Do prstu ti věla, spousta vlastěžka, sratáme chudák, kudla leží a ještě do dneška. Milí kucí, to bývaly časy, když rákoska skutí za masklasy. A kde je potok, kde je stará jedle, škoda každé rány, která padla vedle. Milí kluci, to bývaly časy, tady jsme měli jak hřebíky vlasy. Ale teď nám mládí dělá truci a vidíte kluci. Kolo mlýnský, záštivy rýmský, kež by se nám zase vrátilo. Hrát na rohu špačka, mezi kluky rvačka a říkat si to tu nebylo. Děkujeme. To jsou staří kamarádi a my bychom tě chtěli popřát všecko nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, lásky, víš, a to ostatní, to už přijde samo. Hlavně od hloučeláku. A já nemám narozeniny, mám Tak já děkuju za kamarády, teda perfektní zahrádky. Milí Karle, ještě můžeme pokračovat dál. Milí Karle, ještě ti tady dáme do vínku jednu takovou básničku, malou jsme si na tebe vymysleli, ještě předáme dárek. Takže, život běží na to tata, už je tu 50. Uteklo to nemálo, však se tolik nestalo. Neber si to přece tak, vždyť je z tebe správný chlap. Dostal jsi se do věku, když jsi v jednom rozkvětu. Teď nastala správná chvíle, žij si skvěle a při síle. K tomu ještě hodně štěstí, zdraví, ať se tobě dobře daří. Vždyť tě máme všichni rádi, to ti přeji staří kamarádi. A tady navíc si ještě k tomu dostal kutací právo z roku 1891, Davson, Klondike. Díky. Tamhle máš to kousek a jenom chvíli a jste boha. Kamaráde. Díky, dojeli jste mě krápla slza. Ty mám manažéra zas, manažéra. Já nemůžu dělat všechno. Hlavně, co to je zapalovač? Jo, to je podpalovač krbu, no. A co děláš? Tak ještě jednou děkuju, mám vás rád. Ahoj. Mami, dáš mi pak dort?
Dám vám dort, takže jo. Pojď sem. Ty taky trošku nabere, jo? Drž si to oboma rukama, to se tě prolomí. Ještě něco? Ještě tady jeho nejlepší písnička. Tady to. Co? Tady to. A už vidím. A stačí. Asi vzpomínka jen, zbyla mi na ty časy děvčat, které ty jde za synkou, po které jsem měl tolikrát. Bum čibum, la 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 la, bum čibum, la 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 la, bum čibum, la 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 la. Krásná jak letní den, každý je hned okouzen, když vidí dívku jménem Marilu. Hej, hello, Marilu, poslouchej a lásku si velký pozor dej. Hej, hello, Marilu, lásku dej, hello, hej, Marilu, hello, hej, poslouchej a lásku si velký pozor dej. Hej, hello, Marilu, lásku dej, hello, hej, Marilu, hello, hej. A úsměv dívky znamená, že je láskou zmámená, že jí srdce plamenem jen hoří. A tak stačí málo jen silný letě průlomem, v náručí máš malou Marilu. Hej, hello, Marilu, poslouchej a lásku si velký pozor dej. Hello, hej, Marilu, lásku dej, hello, hej, Marilu, hello, hej, a teď hraju já. Poslouchej a na lásku si velký pozor dej. Hej, hello, Marilu, lásku mi dej, hello, hej, Marilu, hello, hej. A na party jdu zase rád, dívky budou tancovat, s nimi bude také Marilu. Až zas hudba začne hrát, v rytmu budem tancovat, já v kolese jsou Marilu. Hej, hello, Marilu, poslouchej a lásku si velký pozor dej. Hej, hello, Marilu, lásku mi dej, hello, hej, Marilu, hello, hej. A já jedu solo. Hezky. Se dívá za dívkou, on to ví, on to zná, je
jestli vrátí se sekrát, vozínu háj, ten mi poví, kde ji mám. Ta cesta, kterou odjela, je dávno zaváhá. Snad jen tak nesměla, proto zpátky nechvátá. Ta láska je bláznivá a strachy závějí. Zimou let přibývá, už vlasy mám jak sníh. Modří háj, s bílou pokrývkou. Modří háj, se dívá za dívkou. On to ví, on to zná, jestli vrátí se zekrát. Modří háj, ten mi poví, kde ji má. Teď je to zastavený, jo, lidi, jak to tam mám tak. To se teďka natáčí, musíš to zmáčknout. Měl kapsu prázdno, ten pomohla, poznáte koukal se jen sám. A že měl veseli, tak každý měl rád. Zavřel se kníží, onožky přiloží a zase jede dál. No, jak zafukuje. Na dlouho se tam sám. Harmoniko, pojďte hrát, nemusíme dělat. Dejte si spoluca. Žízeň. Kde má levou nohu? Ludička. Ještě No, tak to je ono. To jsou moje písničky. A to hlavně má. žádný plis nezezí, taky neloví. Ještě spí a spí a spí, dívka zakletá procitá. Zatím spí tam v růžích a karasou. Kus na kus to dá, kdo ji zachrání. Prosí dívku pobledou, vezme za paní.